it, Marines! Let's get them! This is it, Marines! Let's get them! Teraz bude sa nahrať. Čau, čau, čau lidi, tu vás zdraví Robo. A tu pri mne je Homra. Čau. Čau, čau. Teraz vám ukážeme, jak sa dobre kilí. No, dzež si Homra. No chod, kam ideme? No chod prvý. Ja pôjdem za tebou. Toto mám nemecký tank 4. Za to Delo mám takú jednotku, ale to počase bude aj lepšie Delo. Homra, čo máš za tank? Já mám Stuk 3 a mám to úplně plný výbavě. Tak to máš dosť dobre. Má to 350 HP a pancíř 40/40. Vidíš ho? Jo, a teď tě zabije. Jo, už som sa stahoval, ale dá. Nebo mě neprorazí. Pustí ma. Daj ho. Hledám SOS. Aj teba dá, čo? Tak to bude. Nějaký jiný. Tak to bude nejaký sedmičkový tank, alebo tak nejak. To byla 8 IS-2 nebo ne 7. 8? No asi 7 nebo 8 to bylo. To jo, to áno. Prostě IS-2. Dobre, čo zobereme, jaký tank? Já si vezmu KDčko. Zoberem si ten americký. Ten je dobrý, já tě když tak ukážu. Tak zoberem ten. No poď. Sice budeš rychlejší než já, to je jedno. Co proč myslíš v top tanku? Chci být top tanku. Toto je už... Toto video už je druhý díl. A keď budete chceť Skype, tak tam pod tým videom dám pod komentár môj Skype. Kto bude chceť, ten nech si ma pridá. Potlačíš mě trošku? Tak čakaj. To čo má za tank? Toto vypadá na nejaký silnejší tank. Ukáž. Tento Delo máš dosť dobre. Ty vole. No pome. No pohni si. S týmto tankom tam nedám, čo si myslíš? Počkej, pojedem tam nahoru. Ale môj tank to nedá. Ty máš vidím, že ani tebe to nedá. Veď pome zabíjať. Pojď mě popotlačit, já než tam dojedu, tak... Pome na hentu stranu, kde išli ostatní, poď tam. Tento americký 4 je dosť dobrá. Už sa teším, keď bude mať 5-kový. Tak budeš mít to jedno, hej, ale... No to áno. Budeš v topku, ale... Akorát je to nejhorší top tank 5-kové. 5-kový už bude Delo, podľa mňa. Veď toto je už dosť dobrý tank. Ha, 5-kový, tak to bude
Tento, kúkaj, tento, čo má je za tam? No pod. Ten se platí. Ten je za 1500 něco. Jo, niečo som videl. To je teďka nový tank, nějaký tam přidaný. Nevím, co to je zač, myslím, že to je Čína. To je Made in China. Čínsky šmejd. No teď jo, to je to, jak Kúkaj. Už má, ty vole, na ten mozaný nechod. Tam je, čo ma sundal. No pod, tam. Tam já právě nejedu, protože tam by jsem právě chci. Otoč sa. Asi ide niekto za tebou. Ide za tebou. Otoč to. Dáš ho, verím ti. To je hrozně těžký tank. Jo, vy, dáš ho. Ten mě, víš co, ten mě úplně zabije. Už ho máš. Už jsem mrtvej hrozně, víš co. Dal si ho pekne. Bez salát, to je papír. Pekne si ho sundal.